Takže ahoj, Trocnov, místo, které je nejvíce spojováno s Janem Žižkou z Trocnova, a tady už se díváme na rekonstrukci jeho statku, kde se patrně Jan v roce 1362 narodil. Jinak můžeme si říct, že Trocnov vlastně jako městečko jako takové původně se nazývalo Trucen, což bylo místo pro lenochy. Za 30leté války potom oba statky Janův i jeho strýce zanikly. A původně potom porevolučně nebo předrevolučně se vesnice jmenovala Záluží. Jan se zde narodil v roce 1362, tedy patrně, a v roce 1378 potom prodal svůj dvůr. V roce 1409 byl omilostněn Václavem IV. Za účast na labkovských akcích a v roce 1410 potom bojoval u Greenwaldu, kde zřejmě získal povědomí o bojových vozech. Mezi lety 1414 až 16 bojoval v Anglii, kdy předtím si koupil dům na Příkopech za 50 kopgrošů. Ale v roce 1416, když se z té Anglie vrátil, tak dům prodává a kupuje si za 13 kopgrošů menší dům někde za obecním domem v současné době. V roce 1419 se potom účastní defenestrace známé a vlastně od té doby se stává vůdčí osobností husitského hnutí. V roce 1421 při obléhání hradu Rábí Jan přichází o své druhé oko, později už bojuje jenom jako slepý vojevůdce a 11.10. v roce 1424 při obléhání města Přibyslavi zde umírá. Jeho sestra byla Aneška Strocnová, která potom vlastnila hrad Kalich po Janovi a stala se jeho hejtmankou, a jeho bratr byl Jaroslav Strocnová, který poprvé je zmiňován roku 1423, kdy podepisuje vojenský řád, a poté v roce 1428, kdy bojoval u Tachova. Možná, že byl na rozkaz krále popraven a možná také, že padl při obléhání hradu Bechyně. To není tak úplně do dnešních dob známo. Takže v Trocnově vlastně máme pozůstatky archeologicky odkryté dvou statků, to znamená Janův statek a jeho strýce Mikeše, a máme tady potom poplužní dvůr, který vznikl po 30leté válce, v němž je tato expozice archeologie. A nejen archeologie, jsou tam také vlastně dobové věci, to znamená prvorepublikové pohledy a prvorepublikové věci plus bankovky, které se vztahují nějak k osobě Jana Žižky z Trocnova. Jinak Trocnov, jak říkám, obsahuje tyto dva statky, pak je tam několik rybníků, je tam také Žižkův pomník velký a je tam Žižkův dub, pod kterým se údajně za velké bouřky narodil. Narodil se Johaně, manželce Řehoře z Trocnova, což byli Janovi rodiče. Teď se ještě pokusím trošku vysvětlit přídomek Žižka, protože například jeho bratr ani jeho sestra tento přídomek neměli, jmenovali se Strocnova nebo Skalicha a pouze on měl tuto přezdívku Žižka. Dlouho se spekuluje o významu tohoto jména. Může pocházet jako odvozenina od erbu. V erbu měl Jan totiž raka a ve středověku se živočichům, kteří žili ve vodě, říkalo žížali, z toho může pocházet Žižka. A může se jednat také o slovo jednooký polsky. A může se jednat potom také o pokroucení jména Zikmund. A slovo zizek v polštině znamená šilhavý. Takže Jan se mohl jmenovat Jan Zikmund z Trocnova, jak je teďka podle tohohle popisu zřejmé. Jan Žižka je v současné době poměrně rozporuplná osoba. Každopádně pravdou je to, že jako vojevůdce nebyl nikdy poražen a takovýchto vojevůdců historie lidstva mnoho nenabízí. Ale mezi nima právě ten Jan. Poslední záběry byly na ty archeologicky odkryté základy těch dvou statků. A já se s vámi tímto loučím a navštivte rozhodně toto místo, stojí to za to. Díky a ahoj.